sázku čest obou týmů. Kdo zvítězí v nájezdech, získává čestný triumf. Horst Siegel se evidentně věří, říká, že kdo vyhraje v nájezdech, bere všechno. Vzhledem tomu, že modří prohráli, no rádi by určitě. Golmani jsou připraveni. Karel Fried za modré, Jan Svoboda za bílé. A pozor, jdeme na to. Pavel Nový. Hodně z ostra najíždí, jako DJ O'Shirley. Neříkám skóruje, říkám dopravuje puk do sítě soupeře. Kdo půjde za modré? Kdo jde za modré? Pavel Vik. Pavel Vik. Hrobař modrého týmu, jak říká Horst Siegel. Tak uvidíme, jakou má lopatu. A tvrdá rána do tyče. Tyč nebo boční konstrukce zazvonila teď u bílého týmu, který vysílá Jakuba Prachaře. Jakub Prachař pro faninky sundává helmu, ukazuje spocenou tvář, prohrábne si vlasy, usměje se do divá, do publika, vycení zuby, opře se o hokejku, počká na fotografii a rozjede se směrem na bránu. Jestli dá gól, se dozvíme teď. Naznačení a ten blafák o kousek nevyšel. Ale umělecký dojem 9 z 10. Za modré se nám teď představí Ivan Hašek. Ivan Hašek, tak co? Jan Svoboda si dobře vybruslil, Ivan Hašek, klička a krásná střela přes pravý betón. Výborně zvládnutý nájezd, tady nebylo pochyb o tom, kdo má situaci pod kontrolou. Kdo půjde jako třetí? Finální střelec bílého týmu Martin Dejdar. Martin Dejdar a rozhodující nájezd. Neúspěšný. Vzhledem k tomu, že je to 1-1, přichází ten klíčový nájezd. Horst Siegel. Případně přichází rychlá smrt. Teď. Dává! Dává, dává! Zápas ovládli bílí. Čestné vítězství berou modří. Dámy a pánové, potlesk pro bílý i modrý tým.